Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, děkuji moc za pozvání organizátorů a musím říct, že čím víc jsem se seznamovala s prací Arniky, tak ať zahradní architekt s 30-letou praxí a odborností, tak musím říct, že klobouk dolů nad spoustou prací a aktivit, které i Arnika pořádá. Moc děkuji za tu příležitost se s váma podělit o vlastní, možná trochu jiný úhel pohledu v mapování alejí a stromořadí, protože když jsem byla postavena před úkol mapovat aleje a stromořadí ve vybraném modelovém území, bylo vybráno modelové území okresu Mělník, tak při v podstatě studiu jednotlivých uznaných certifikovaných metodik nebo metody, které používala jak Arnika, tak s její pomocí i vybrané vysoké školy, tak jsem zvažovala jejich klady, zápory, možnosti nějakého posunutí, přesahu více do krajiny nebo v jiném ohledu vnímání. Takže si vám s dovolením ukážu spíš možná praktické zkušenosti a některé zajímavosti, které při své práci potkávám. Koho bude zajímat třeba část tabulkové práce, tak jsem donesla, leží tady vepředu, ukázky, jakým způsobem zpracovávám potom třeba tabulkovou část. Chci vám představit část, kterou jsem zmapovala v minulém roce. Bylo to vlastně při pěšky chození zhruba 546 kilometrů, což dávalo vlastně charakter toho, že jsem denně chodila 15 až 25 kilometrů v terénu a mapovala jsem aleje. Zmapovala jsem souvislé území 53 katastrálních území na území 32 obcí a jejich místní částí s tím, že jsem mapovala vlastně celou plochu, ale plochu, která byla u komunikací všech typů, to znamená kromě silnic první, druhé a třetí třídy i veškeré komunikace účelové a místní. Právě proto, protože si myslím, že se jedná o celou tu strukturu, celou soustavu, celou síť vlastně zelené infrastruktury v dané krajině. Ale oproti třeba předchozím metodikám, právě třeba i metodiky Arniky, se mapovala pouze volnou krajinu, protože většina stromořadí, které jsou součástí sídel, hlavně významných měst, jsou opakovaně zmapovaná, inventarizovaná, zhodnocovaná z různých stran. Je možno tím potom celek doplnit a oživit. Takže například i v okrese Mělník, který jsem mapovala já, vím od kolegů, kdy mapovali vlastně předchozí část, právě třeba i okres Mělník. Okres Mělník byl vybrán mými kolegy proto, protože před zhruba 35 lety byl mapován neobvyklým způsobem a zároveň kdysi v 70. letech Terplán připravil pro celou Českou republiku jednotlivé vrstvy map. Jednou vrstvou byly ovocná stromořadí po celé republice, po celém tehdejším České republice, to znamená jak Čech, tak Moravy. A bude možno srovnat některé aleje, jak ty původní před, řekněme, 30-40 lety, tak já mám srovnání i z historických původních map a můžu to dokládat i daty, které jsou z jednotlivých okrašlovacích spolků, kdy se třeba v kronikách dozvídáte, která aleje kdy byla vysazená, odkud vedla, kdo ji vysazoval, kolik stála a jsou ostatní souvislosti. Tyto informace se často dozvíte i v jednotlivých kronikách, obcích a podobně. A já jsem se právě v průběhu toho mapování snažila to celé mapování tímto způsobem vlastně doplnit, oživit, ale vnímala jsem vždy aleje a stromořadí i v jejich fenoménu vlastně změny, a to nejenom klimatu, ale hlavně změny krajiny. Protože procházíte-li konkrétní typické území, budeme mít každý trochu jiná data, protože území Mělníka, ta část, kterou jsem zmapovala, což je polovina okresu, je většina v HKO, Kokořínsko, Máchův hrad. To znamená, že místa, které mají další specifickou ochranu, ale zároveň jsou to místa, která v historii neprošla významnými úpravami šíře komunikací, a proto uvidíte vlastně i ty poměry dřevin, které se nachází u různých typů cest. Děkuju. Pokud bude někoho zajímat konkrétní metodika,
jsou tam parametry, které najdete asi ve všech ostatních, tak jako mají kolegové. To, co já jsem tam dávala trochu jiného nebo méně obvyklého, bylo, že jsem se snažila vždy u každé aleje i psát, kolikrát byly dosazovány, jakou formou, jestli odborně, laiky, kdo je dosazoval a čím. Snažila jsem se vlastně zachytit také to, jestli v těch alejích probíhají jednotlivé řezy, jestli tam probíhají nějaká jiná opatření, a snažila jsem se získávat ty ostatní dané souvislosti. Chtěla bych vám ukázat právě to okolí Mělníka, že má trochu atypický možná charakter, než by si lidé domnívali. Je tady stále vidět většina alejí, které jsou plná ovocných stromů a ovocné stromy se znova zakládají, dokonce z původních odrůd. Nikdy tam nebylo v souvislém území dělán průzkum jejich, ale přesto nově vznikající nebo nově obnovované okrašlovací spolky s lidmi, kteří mají odborné vzdělání, se věnují danému místu, setkávají se v jednotlivých. To jsou vlastně všechno snímky, které jsem pořídila během mapování. Snažila jsem se každá alej je zmapovaná jednou až třeba 25 snímky, často detaily, snažila jsem se upravovat způsob, fotit, když jsem viděla jakýkoliv způsob hospodaření, způsob, když jsem viděla třeba zrající květy, zrající plody a podobně. A to proto, protože některé kultivary dosud na okolí Mšena a Mělníka nejsou zmapovány. Přesto se jedná o historické odrůdy staré víc než 200 let. Například jsou obce, které mají několik stále sušáren původních hrušek, hrušně, které se vozily po Labi spolu i s dalšími částmi směrem do Německa, ovoce, které se sušilo, zpracovávalo a bylo obvyklé v těchto místech. Takovou zvláštní, trochu atypickou rostlinou, kterou se tam setkáte, tak jsou myšpule. Myšpule, které jsou na rozhraní i chráněné krajinné oblasti, ale najdete je i ojediněle v některých alejích. Dokonce kdysi tam byly aleje myšpulí, které byly ještě dřív, než byly vysazovány jabloně a hrušně. Druhová skladba je zde vlastně velmi pestrá, a to proto, protože já nevnímám aleje jenom jakoby ty pravidelné rozestupy, ale tak, jak byly dosazovány s posunutými řadami, tak, jak dané místo vlastně na rozhraní třeba HKO, ty aleje vypadají spíš jako přírodě blízká společenstva s promíchanými mnohy druhy, protože najdete aleje, kde je až 15-20 druhů dřevin, a to na relativně malém úseku. Pokud by vás někdy zajímaly takové ty přesahy, když se podíváte na poměry, tak vidíte, že nejvíc alejí a stromořadí vidíte u silnic třetí třídy a účelových komunikací, protože je to souvislé území. Samozřejmě nedá se říct, že by dřeviny u silnic vyšší třídy měly nižší hodnotu, možná naopak, ale protože v daném území jsou pouze dvě silnice první třídy, tak i tím je dáno, že to množství musí člověk vnímat v podstatě aplikovaně na daný prostor. Přesto vidíte, že čím většinou silnice číslo 3 a účelových a místních komunikací, u kterých jsem rozlišovala i třeba typ povrchu, protože to znamenalo, že se i jiným způsobem osazovali a osazovali v jiných místech, tak se vlastně posouvá. Ze strany silničářů vlastně jsem prošla celý cestmistrovský obvod 93, což je Mšeno, část 91, což je Mělník. Vidíte, že u silnic prvé třídy z toho bylo vlastně zhruba 6,7% všech stromů, u dvojek v tomhle případě 9%, třetí třída představovala už téměř 50% a zbytek byly všechno místní a účelové komunikace. Ale to je také proto, protože množstvím kilometrů to odpovídá daným prostorům. Naopak vidíte příklady, že jak se zpovídá, že znova se ovocné stromy vysazovat do alejí možná nevyplatí, nebo že lidé nespracovávají, tak tato oblast bývá hojně navštěvovaná jak turisty, tak místními. Je to většinou po dohodě s obcí a dochází ke sběru ovoce a dalšího jeho zpracování.
trvání. Viděla jsem to v době, kdy jsem vlastně chodila krajinou, s lidmi jsem mluvila, přesto ne všichni na to měli povolení, ne všichni měli dohodu s obcí, ne všichni k tomu stromu se chovali s jistou úctou, respektem, danou pokorou. Pro představu, v tom relativně malém území, asi 550 čtverečních kilometrů, je vlastně 83 taxonů, z toho vlastně bylo 40 taxonů domácích dřevin, 22 kulturních, do čeho počítáme například jabloně a podobně, 21 taxonů introdukovaných, protože stále přibývá dalších a dalších. Našla jsem tam 5 taxonů jehličnatých stromů a 78 taxonů listnatých, z čehož čtvrtina 25 taxonů je ovocných stromů. Vidíte vlastně příklady typu často propojené koruny, vnímáte i aleje, kterými když procházíte, tak vnímáte, je stále na rozhraní jednotlivých pozemků, ale ukážu vám i možná takové ty méně zdařilé místa. Podklady, které jsem během zpracování mapování sbírala, byly ty, že jsem navštívila vlastně jednotlivé archivy, navštívila jsem jednotlivé úřady, pod které daná místa spadala, mluvila jsem se starosty, dívala jsem se do územně plánovací dokumentace, hledala jsem staré fotografie, mluvila jsem s místními lidmi a snažila jsem se navázat na příklady jejich dobré praxe nebo zjistit, jestli třeba v územních plánech jsou už zahrnuty plány nových výsadeb, nové komunikace. Snažila jsem se vlastně zjistit všechny souvislosti. To znamená, že například v součástí mých zkoumaných alejí byly i takové, které procházely lesním porostem. To je třeba příklad to, že když byste vzali letecký snímek, tak možná byste dobře neviděli. Jedná se třeba o alej, která vede na Kokořín, alej podél komunikace číslo 3, která vlastně byla vystavena roku 1937, silnice číslo 6 doktora Edvarda Beneše. A příklad, která byla lemovaná břízami, prochází ale vlastně lesem, takže by přesně na těch leteckých snímkách pravděpodobně splývala i s těmi ostatními. Říkám to jenom jako příklad, proč je tady uveden i lesní hospodářský plán, protože v mém území vlastně státu patří necelá desetina všech lesů, většina je soukromých nebo patří obcím. A i to na to můžete narážet na hranici jednotlivých pozemků, kam která dřevina patří, jestli je součástí dané komunikace nebo navazující plochy a prostoru. Specifikou té lokální druhové skladby bylo to, že jak jsem se setkávala s místními okrašlovacími spolky, tak jsem se zúčastnila i například jejich setkání třešňobraní, kdy přímo ve mšeně jedna z původních odrůd, mšenská májovka, jánovka na svatého Jána, kdy nejvíce plodí, má tvar takového srdce, a jim tam je vlastně věnována celý víkend s tím, že můžete projít alej s odborníky, vám vysvětlí jednotlivé řezy u starých odborných dřevin, ukáže vám jejich rozdíly, podíváte se na související dokumentaci, většinou je u toho pohoštění přesně z daného ovoce a touláte se alej a vyprávíte si s těmi místními lidmi. Najdete ale i aleje, které můžete vnímat jako součást nejenom kulturního přírodního dědictví, ale jako prostředek sociální soudržnosti. V mnoha místech najdete staré cesty, které postupně zarůstají, obecní, úvozové, cesty, kudy se chodilo k jednotlivým pozemkům, ale které postupně už nemají tu možnost. Jedna z takových alejí nebo míst byla vlastně na okraji mšena před Cynibulkovou cestou. Vznikla zde vlastně Františkova alej na jméno, které pravděpodobně zde místní zahradníci znají, Františka Smíkala, který když před 10 lety zemřel a patřil do mšena a začal sám osazovat tuto alej, tak v ní potom pokračovali jeho nejenom pokračovatelé s veřejnou sbírkou, s pomocí nadace partnerství, s příspěvkem ministerstva životního prostředí, s místními občany, dobrovolnicky a stále se v tom pokračuje. Proto vám ukazuju, že můžete najít dobrý příklad, kde se dá znova umístit mobiliář, dá se i lidem například ukázat, že i alej může být různověká, můžete mít v tom staré senescentní stromy,
ale samozřejmě se vždy jedná o účel dané komunikace, o účel daného místa. Zde je vlastně víceméně hlavně turistická záležitost, kolem Šena je asi největší síť turistických cest v republice. Zde vidíte vlastně charakter, jak vypadají jedničky v dané oblasti. Byly to vlastně souvislé osazované linie, často ze dvou, tří až pěti druhů. A později, protože byly dosazované nebo byly do toho náletové dřeviny, tak se množství druhů v daných místech zvyšuje. Těmi asi nejčastějšími, které potkáte, je vlastně javor mléč, ale je tam vlastně i javor jasanolistý, ale například bohužel i akát, dřeviny, které rychle rostou, ale které mají svá rizika, svá místa. Pro mě bylo ale spíš tím možná nemilým překvapením, je, že když jsem tímto místem šla opakovaně, tak větší způsoby řezu nedělali silničáři zde, jak by se dalo říct, ale zemědělci na navazujících pozemcích, které utínaly všechny kosterní větve téměř u daného kmenu, téměř v polovině stromu. Takže vlastně sami ten strom vlastně znevážili. A když jsem vnímala provoz na daných komunikací, tak ten větší problém bylo, když tyrák předjížděl jiný tyrák a tou korbou srazil ty protilehlé větve. Ne, že po té straně, po které jel, ale po té opačné, protože jel daleko rychleji. A to jsem viděla na vlastní oči a viděla jsem potom i ty poškozené stromy. Takže to bylo trochu jinak, než možná na první pohled někdy vnímáme. Často je to s větším rozestupem, ale je dobré, že i zde u jedniček jsou vnímány dosadby a jsou někdy vnímány i v tom dobrém slova smyslu. Ale například pařezy nejsou odstraňované a dochází k velkému obrostu. Dvojky často v tomto případu jsou takové komunikace, kde vidíte, že buď to vlastně bylo právě třeba souvislé březové stromořadí, které je poměrně typické pro dané místo, nebo to bývaly smíšené ovocné stromy, které tam jsou ve většině, ale i stromořadí. A nově, a to bych se přiznám jako zahradní architekt, nevidím úplně nejlépe, že pokud jsou vnímány dosadby do nových, tak téměř vždy je to ácer platanoides. Téměř beze zbytku, dokonce i se špatnými kultivary, včetně kulovitých věcí, které teda k dvojici nepatří, i kvůli prostoru, záboru a nevnímání prostoru. Na druhou stranu, v tomto případě jsem často viděla, že pokud to dělal někdo jiný, než pouze správci, protože občas už u dvojek a všech nižších tříd dochází k dosadbám třeba i ze strany obcí, někdy po dohodě se správci komunikací, někdy i bez té vlastní dohody, a proto dochází k větší druhové skladbě u daných tříd. Přesto si myslím, že právě v tom vnímání rozmanitosti, že se nejedná jenom o druhovou rozmanitost, ale musí to člověk vždy brát místo od místa, protože pokud víte, že na to navazuje rezervace, pokud na to navazuje krajinný plán, pokud na to navazuje les, pokud pokračuje obec, která se daným kultivarům víc věnovala, tak to vnímáte také trochu jinak. A to si myslím, že nám vlastně vždy by to neměla být unifikace, že i proto by vlastně to vnímání mělo být trochu jiné. Silnice třetích tříd, kde je vlastně nejvíce všech alejí a stromořadí, kde také většina z nich už je doprovázena cyklostezkou, značenou a podobně, tak jsou často mnohodruhové. Nejvíce se tam nacházejí právě staré ovocné odrůdy, dokonce v terénu někdy je už označují na stromě, že třeba žlutou chrupku třešní poznáte pouze v době, kdy plodí. Pokud by velmi těžko byste ji během vegetace rozeznávali, tak dokonce na kmeni už jsou občas určovány jednotlivé odrůdy právě pro identifikaci, někdy pro odběr roubů, někdy naopak proto, aby lidé vlastně se s danou buď seznámili, anebo aby jí nechali o něco větší respekt. Ale také vidíte, že to jsou často velmi smíšená stromořadí, které vás v podstatě příjemně nutí k tomu jet trochu pomaleji a na daných místech vlastně vnímat
tu danou souvislost. U účelových komunikací se setkáte možná úplně se vším, ale také tady vidíte, že už je daleko více stromořadí. A to proto, protože účelových komunikací se mapovala veškeré cesty, které byly i realizované z dotací. A to ať dotací z komplexních pozemkových úprav, z dotací jednotlivých programů, z náhradních výsadeb. Ukážu jenom příklad, protože v mých mapováních byly i aleje, které ještě nenajdete na leteckých snímcích. Nejsou tam zobrazené, tak jakkoliv se letecké snímky doplňují průběžně. Ukážu vám jenom při daném plánování, že také můžete najít cestu, kde do vnitřního průměru cesty, která vedla do kamenolomu, někdo dosadí stromy, což bylo zase nepochopení z toho, k čemu se daná komunikace používala. Mohli jste vlastně najít také ty proměny v čase, kdy alej na Kokořín, která původně byla třešňová, byla později vyměněna za dubovou, ale všem byl vzaný terminál, takže teď jsou daleko širší, než byly a bude velmi problém s komunikací po provozu po nich. Což je přesně možná i nepochopení toho daného principu. Proměny dané i v čase řešení jednotlivých komunikací. Bylo velmi typické dané místo uplatnění březových alejí, které vedly podél rybníka, podél komunikací, starých cest, vedly samostatná stromořadí. Byla zajímavá alej, kdyby kombinované břízy třeba se švestkami. Byla dvoudruhová a byly to vlastně mnohokmenné břízy. Pro dané místa musíte ale vnímat i ty dané limity, a to nejenom všechny technické prvky, ochranná pásma, ale samozřejmě i ty změny. Pro mě bylo zajímavé vnímat právě ty okrašlovací spolky, které obnovují i to dané okolí. To znamená v tomto případě, protože ho doprovází vodní tok, významné prvky, takže jednotlivé studánky, křížky, zastavení, ochrany vlastně jakoby klasického krajinného rázu, ale vnímání těch drobných sakrálních prvků, dokonce některé nové se zakládají, ale sakrální prvky najdete i podél jedniček, podle veškeré komunikace. Najdete tam samozřejmě památné stromy, které se znova často opečovávají v souvislosti s jednotlivými obcemi a jejich vnímáním. Musíte ale také vnímat hospodaření na sousedních pozemcích, kde jsem nacházela aleje, kde byl rozorán pruh až 10 cm ze strany ke kmeni, takže rozhodně nevhodným způsobem. Najdete také různé způsoby a formy rekonstrukcí, jak po odborné stránce, tak po kvalitativní úrovni. I to, že řada obcí pošle potom své hasiče, aby zalili dané stromořadí aleje, aby je ošetřili, aby je doplnili. Děkuji za pozornost.